opravuje všechny telefony ve vlastním závodě, takže dostanete vždy přesně to, co jste si objednali. Dobrý den. Dnes se dozvíte, kdo to Evropě osladí a že lidovci teď představují nový iPhone. Tohle jsou události, Luďka, staň to, když myslí. Protože přesně takhle vypadají moje zkušenosti. Ale prostě je tam nová primátorka za ODS, která tam asi čistí některé struktury, což se jako takto jako běžně děje. Čistí na samé.